Práce se sněžným pluhem. Pro správnou funkci pluhu musí být nastavena minimální výška sečení. Pomocí zdvihací páky nastavte pluh do pracovní polohy. Pluh musí ležet na pryžovém břitu. Při jízdě vzad zdvihací kolo automaticky nadzvihne pluh a je možné pojíždět bez kontaktu pryžového břitu se zemí. Při jízdě vpřed dojde k automatickému natočení zdvihacího kola a to položí pryžový břit na zem. Páka natáčení slouží k aretaci pluhu ve 3 polohách v rozmezí 0 až 30 stupňů na obě strany. Nadzvihnutím páky natáčení dojde k odjištění pluhu a ten je pak nutné ručně natočit do požadované polohy a zajistit páku natáčení v požadované poloze.